Malinkatý děravý kyblíček na vylévání vody nebo třeba žert. Tak mluví kritici z řad opozice o Deštníku proti drahotě. Tady webu pro lidi, kde najdou přehled státní pomoci kvůli růstu cen. Připravila ho vláda Petra Fialy. Rodiče, samoživitelé, důchodci nebo podnikatelé se díky němu mohou lépe zorientovat v tom, na jaké příspěvky mají nárok. To je web Deštník proti drahotě, který tento týden představila vláda Petra Fialy. Deštník proti drahotě řeší důsledky té drahoty v každodenním životě obyčejných lidí. Podle opozice nesmysl. Já bych parafrázoval známý citát Marka Twaina, který říkal o bankéřích, tak tady bych to převedl na vládu, že vláda vám půjčí deštník, když svítí sluníčko, a chce ho zpátky, kdy začne pršet. Za mě to rozhodně není deštník. Já si spíš myslím, že to je takový rozcestník pro lidi, aby věděli, kam si mají pro malinkatý děravý kyblíček na vylévání vody. Ale rozhodně to neřeší tu situaci těch lidí. A my chceme, aby všichni lidé, pro které vláda schválila konkrétní opatření, mohli takové opatření čerpat. Je to živá platforma. Ta platforma samozřejmě bude doplňována i dalšími opatřeními, s kterými přicházíme. Bez ohledu na to, jestli to přinesla tato vláda, předchozí vláda nebo jakákoliv jiná, lidi tu informaci v zásadě potřebují. Natálie Forsterová, CNN Prima News.